Dobrý den. Dovolte mi, abych vám představil novou realitní kancelář Comfort Residence. Přestože jsme novou společností, realitami se zabýváme už dlouhou dobu. Moji kolegové mají mnoho pracovních zkušeností jako stavební inženýři, projektanti, odhadci, soudní znalci nebo specialisté v oboru. Rád bych vám zde představil služby, které naše realitní kancelář nabízí. Nejsme totiž jen běžnou realitkou, ale nabízíme úplně jiný způsob práce a služby, a to jak pro prodávajícího i kupujícího, se kterými se u konkurence nesetkáte. Jako jediná realitní kancelář na trhu nabízíme našim klientům kompletní stavební průzkum a technické posouzení nemovitosti. Každá nemovitost, kterou najdete v naší nabídce, prochází primárně velmi důkladným technickým posouzením. V rámci této kontroly vyhodnocujeme celkový stav nemovitosti pro její využití a případné změny, které lze s nemovitostí dále realizovat. Mimo jiné kontrolujeme kvalitu zateplení, způsob vytápění, tepelné úniky, statické závady a mnoho dalších stavebních a konstrukčních charakteristik. V případě, že budete mít zájem o nemovitost z naší nabídky, automaticky vám předložíme technickou zprávu kompletního stavu nemovitosti. Technická inspekce je však jen základem pro naši další práci. Je zcela samozřejmé, že k nemovitosti připravíme průkaz energetické náročnosti budovy, abyste měli jasnou představu o nákladech svého budoucího bydlení. Dále pro vás připravíme znalecký posudek i odhad ceny objektu, a to s cílem stanovení správné ceny nemovitosti. V případě, že budete mít o nemovitost vážný zájem, přirozeně zajistíme prohlídku, dojednáme s oběma stranami všechny technické náležitosti, jako jsou rezervace, příprava smluv s naším právním oddělením, zajištění advokátní úschovy, následně vám zajistíme i vklad na katastr nemovitostí. Součástí naší nabídky je i poskytnutí informací k získání hypotéky. Tím naše práce jako realitní kanceláře ale zdaleka nekončí. Pokud budete mít záměr pustit se do rekonstrukce vašeho nového bydlení, připravíme pro vás kompletní posudek, zajistíme kompletní projektovou dokumentaci, vyřídíme za vás stavební povolení a případně vyřídíme dotace například z programu Zelená úsporám. Na základě našich odborných znalostí dokážeme vaši budoucí nemovitost zhodnotit a zkvalitnit tím vaše bydlení. Díky tomu, že všichni moji kolegové jsou specialisté z různých stavebních oborů, dokážeme vám zajistit komplexní škálu služeb spojenou s vaším novým bydlením. Ať už si chcete pořídit nový byt či rekonstruovat starší dům, dokážeme vám pomoci v jakékoliv situaci. Vše navíc vyřídíme na jediném místě a vy ušetříte čas i peníze. Naše kancelář působí po celé České republice
A vůbec nezáleží na tom, jestli chcete bydlet v Praze, v Ostravě, anebo na samotě u lesa. To je asi tak všechno, co jsem vám chtěl na úvod sdělit. Budu rád, pokud se budete chtít stát zákazníky naší realitní kanceláře, abyste kontaktovali naše realitní makléře, kteří vám rádi pomohou ve všech záležitostech týkající se vaší nemovitosti. Děkuji vám za vaši pozornost a těším se brzy na shledanou.